těžko se mi dneska hledají slova, protože za mě hodnocení naprosto šílený, nezvládnutý zápas. Bylo tam málo pozitivních věcí během toho celého zápasu a obrovský počet inkasovaných gólů, nepřehodli jsme vůbec nic a asi to vypovídá o našem stavu, který se teď právě odehrál v našem týmu a upřímně teď ani nevím, co s tím dělat, protože dneska fakt špatný dneska a těžko se mi o tom upřímně mluví. Tak dnešní zápas nám ukázal rozhodně naše nedostatky, soupeř nás přejel ve všech aspektech, jak v soubojích, v rychlosti a hlavně v golových hodech. Takže dneska soupeř zaslouženě vyhrál a potrestal naší lehkost. Tak já si myslím, že jsme dnešní utkání dobře zvládli. Ty šance, co jsme měli, tak jsme proměnili a zároveň nás podržel GOM. Já si myslím, že směrem dopředu dobrý. Do obrany by to mohlo být ještě trošku lepší. Tam hráči Kladna byli hodně dobrý v 1-1 a to nám občas dělalo problém. Tak pro mě je to fajn, že já to můžu využívat stylem střídavých startů, tudíž můžu hrát juniorskou soutěž a zároveň první ligu tady, což si myslím, že mi pomůže do budoucna, hlavně díky tomu, že tady se hraje víc fyzický florbal, abych si navykl na tu mužskou soutěž a myslím si, že je to super. Dnešní utkání bych zhodnotil pozitivně, i pro mě to byla velká motivace tady ukázat vlastně moji práci proti bývalému klubu, kde jsem rok strávil svůj život. A jsem spokojen s naším výkonem až na třetí třetinu, na začátek třetí třetiny, kdy jsme se dostali pod tlak i díky zbytečným vyloučeným. Každopádně jsme to dobře odehráli a myslím si, že za dnešní výkon jsme si zasloužili ty 3 body.